Veletrh for fishing je tradičně známý tím, že sem chodí strašně moc mladých lidí, dětí, že to tady žije. Jsou tady skutečně všechny věkové generace. Mimochodem, Veletrh for fishing 2024 můžete navštívit až do neděle. Je tady 198 vystavovatelů. Můžete nás sledovat na Instagramu, na Facebooku, na TikToku, abyste věděli, co nás tady čeká. A teď zpět, proč jsem hovořil o těch mladých? Protože mám tu čest, že můžu ve studiu přivítat mladou rybářskou naději, milovníka přírody, člověka, který už ve svém věku, prozradím to, 16 let, je příkladem pro řadu mladých lidí a člověka, kterého znají i nerybáři. Ostatně potvrdilo se mi to právě před chvílí tady s jedním kolegou z našeho natáčecího týmu. Dámy a pánové, v livestream for fishing 2024 vítám Matěje Hoška. Dobrý den, ahoj. Ahoj Karle, ahoj. A děkuji za pozvání a zdravím všechny diváky přímo z for fishingu. Matěji, s tebou je to vlastně strašně jako jednoduchý povídání, protože ty působíš tak jako dojmem toho Mirka Dušína. Mimochodem, ona je taková tragédie, že v téhle zemi údajně nežije ani jeden Mirek Dušín, ale ty na to máš dobře našlápnuto. Mně se líbí ta tvoje sveřepost, se kterou si za tou přírodou jdeš, ale hlavně ty ten systém, kdy mladé lidi dnes požírá internet, sociální sítě a podobně, tak ty těmi sociálními sítěmi, kde jsi sám velmi aktivní, bojuješ proti sociálním sítím, protože díky tomu se snažíš dostat lidi do přírody, snažíš se jim vysvětlit, jak hezky se k té přírodě mají chovat. A je to už několik let? To tě k tomu vedli rodiče, nebo jsi na to přišel sám? Pověz nám něco o své cestě. No, ono to natáčení, to vzniklo vlastně úplnou náhodou, protože mě, když bylo 11 let, tak to byla doba, kdy už jsem vlastně řadu let, od 8 let, kdy jsem začal s rybařením na svazových revírech, složil jsem rybářské zkoušky, tak od té chvíle už jsem chodil na potok, na pstruhy. No a právě v těch 11 letech jsem si řekl, že by to mé chytání možná bylo zajímavé natočit. No a vzhledem k tomu, že mamka chodila se mnou a měla malý foťák, aby si dokumentovala přírodu, protože ona sama nerybaří, tak jsme to právě natočili, vzniklo mé úplně první video, no a vzhledem k tomu, že se to lidem líbilo, tak jsem pokračoval dál. Po chvíli, po tom, co vznikl první díl seriálu Zapomenuté revíry, tak už mi bylo jasný, že v tom chci rozhodně pokračovat dál. No a právě, jak jsi zmínil, tak v těch začátcích, tak mě sledovala hlavně starší část té rybářské veřejnosti, ale teď, jak jsem se přehoupil do takového toho teenagera, tak mě právě začalo sledovat hodně mých vrstevníků, čehož mám neskutečnou radost, protože jeden z těch důvodů, proč jsem vlastně začal natáčet, bylo i to, abych právě tu mladou generaci, ty své vrstevníky inspiroval, aby třeba neseděli jenom u těch počítačů, u těch mobilů, ale vyrazili do té přírody a k vodě, kde je přece krásně. No a jak ty to máš na těch rybách? Chodíš rád sám a seš tam v klidu, nebo jdeš s kamarádem, nebo jdeš s někým starším z rodiny třeba? Jaké je tvoje takové typické rybaření? Já u té vody nejsem úplně rád sám, musím říct, že vždycky jdu rád s někým. No a vzhledem k tomu, že i to natáčení děláme v našem rodinném týmu, tým 2010, tak často chodíme právě v tomhle složení, to znamená nejčastěji já a můj taťka, no a častokrát se k nám právě přidává brácha a to je skvělý. To je taková Houškovice rybářská mafie. Přesně tak. Já bych se teď chtěl ti dostat trochu pod kůži, co se týče těch tvých pocitů, když si uvědomíš, kolik lidí dostáváš k přírodě. Protože ono je to v současné době velké téma. Hovořili jsme tady dneska s Tomášem Podlipským, který používá membránu teď a v nové řadě je to prostě, budou to textilní výrobky, které jsou zbavené různých jako chemikálí. Byl tady Jakub Wagner, který začíná používat bezplastovou bižuterii, absolutně bezplastovou bižuterii. Hovořili jsme tady s řadou dalších a je to jakoby velké téma a v mých očích
ty seš vedle těchto těch velkých osobností, které se snaží o takovou tu nápravu a vlastně návrat tak trochu ke kořenům. Připadáš si tak, jaké jsou ty tvoje pocity, když najednou zjistíš, že někdo bude z paneláku, ale si je mu úplně futrál, tak najednou pak zjistíš, že když se šel projít, tak to bylo hezký. No Karle, máš pravdu v tom, že mě jako často lidi říkají, že jsem tak trochu zamrzl v minulém století, protože já mám hrozně rád třeba dobu od Pavla, takže rád to rybaření stavím i tak trošku tímhletím směrem. No a jak jsi říkal, když vlastně se mi podaří někoho inspirovat a jsem strašně rád, že dneska už to jsou statisíce mladých lidí, kteří mi píšou a mám od nich zpětnou vazbu, že to, co dělám, je fakt baví a díky mě třeba vyrazili do té přírody, tak já z toho mám neskutečnou radost, protože ať si chytají přívlač, ať si chytají mušku, kapry, to je jedno, ale jenom to, že vyrazí do té přírody a třeba právě tohle bude to, co je v životě začne naplňovat tak jako mě, tak to je pocit, který mě v tom natáčení tak strašně naplňuje a právě proto to dělám. Mimochodem, tvoje nejoblíbenější rybolovná technika je? No, to ti říct bohužel nedokážu. Já doopravdy se snažím být komplexní rybář, vždycky to byl můj cíl, abych se jim jednou stal, takže zkouším různé rybářské styly. Například celé loňské prázdniny jsem strávil na sumcích s naší lodí, téměř 2 měsíce v kuse. A přiznám se, že když jsem se pak vrátil, tak jsem strašně rád vzal mušák do ruky a vyrazil na malý potok, takže já to doopravdy rád střídám. No a když to vezmu ještě jinak, jako z pravidla nejvíc věcí sebou táhají k vodě kaprazy. Kolik toho sebou bereš ty, když jdeš na kapry? Asi stejně věci jako kapraři. No tak kaprařina tam, když jdu, tak to se většinou takzvaně nevleze do auta, že jo, to je pravda. Ale právě proto mám rád třeba ty pstruhy, že si úplně něco jiného, že si člověk vyjde s jedním proutkem a taky si parádně užije zábavu u vody. Matěj, já náš rozhovor na chvilku přeruším, protože my se teď budeme podívat na tvůj klípek, který nám vlastně napoví a ono nám to napovídají rekvizity, které máme na stole, pokračování našeho rozhovoru. Takže milí diváci, teď se podívejte na Matěje a my budeme za chvilku v rozhovoru pokračovat. Matěj Houška, sportovní rybář, zálesák, kluk, který nade vše miluje dobrodružství a pobyt v přírodě. I v dnešní době se pokouší objevovat dávno zapomenuté revíry, kde jiné rybáře ani nenapadne nahodit. A pokouší se v nich ulovit ryby, které ještě nikdy nebyly na háčku. I když ryby, které v nich kdysi žily, už dávno vymizely, i tak věří, že zde jeho vysněné ryby stále plavou. Snaží se totiž splnit svůj sen chytat ryby, které před ním ještě nikdy nikdo neurvil. Pokaždé, když tyto nádherné tvory naší přírody vrací zpátky do jejich domova, doufá, že se s nimi v budoucnu snad ještě někdy shledá. Právě tyto okamžiky jsou pro něj totiž naprosto jedinečné a neopakovatelné. For Fishing Life 2024 pokračuje. My pokračujeme v rozhovoru s Matějem Houškou a vy jste v tom klípku viděli Matěje takzvaně v akci s kaprama, jak bojuje prostě s tou rybou všechno, ale hlavně jste ho viděli v přírodě a viděli jste ty zapomenuté revíry, ano, na kterých Matěj ryby loví. My tady ostatně máme knížku Zapomenuté revíry od Matěje Houšky. Jak tě napadlo, nebo ne, já se tě zeptám úplně jinak. Ty znáš spoustu zapomenutých revírů, ale já se tě zeptám, je nějaký zapomenutý revír tak zapomenutý, že si na něj i ty zapomněl? Určitě nějaký bude, ale myslím si, že o něm ještě nevím. Ne, já se právě ty zapomenutý revíry pokouším objevovat a všechno to jsou revíry, které naopak té rybářské komunitě unikají. A já se právě snažím tak trošku objevit a dokázat, že i v takových vodách, panenských vodách, může ten rybí život existovat. Máš nějakou historku, nějaké překvapení pro tebe, kdy jsi přišel na nějaký revír a nedával si tomu vůbec žádnou šanci? Ale najednou
ta voda tě prostě tak strašně mile překvapila a ty jsi tam objevil něco, co jsi nečekal. Máš takový příběh v hlavě? Velký překvapení, tak to jsem zažil, tuším, 11. díl seriálu Zapomenuté revíry. Jmenovalo se to Královna lesní bažiny, ten díl. A to byl vlastně díl, kde já jsem chodil opravdu řadu týdnů i měsíců. A podařilo se mi tam ulovit pouze pár drobnějších rybek, tak už jsem si říkal, nějakou slušnější už se mi tady objevit nepodaří a doopravdy jsem to chtěl zabalit. No a ten den, když jsem si řekl, už jsem tady naposled, tak tam přišel myslivec a ten mi říkal, že tam vlastně náhodou, když tam byl na lovu, tak tam viděl mrsknout pěkně velkou rybu. No a já jsem byl takový, že mě to nedalo, že jsem mu prostě uvěřil, takže jsem tam v té tuni skoro až zamrzl, ale ono se to vyplatilo a mně se doopravdy skoro až v zimě podařilo ulovit krásného lína, což je zajímavý, protože líni v zimě, to je doopravdy jedna velká náhoda. Ano. Ale doopravdy se to povedlo a to bylo právě to zmiňované překvapení, které já už jsem tam vůbec, ale vůbec nečekal. A to byla ta velká ryba od toho myslivce. No, je to někdy to tak je, že to překvapení přijde, ani ho člověk nečeká. Přesně tak. Matěj, ale tady ještě vidím špica vážení, to mi vysvětli. Tohle je to vlastně taková sranda. Ono totiž mě fanoušci docela často psali, že by ode mě chtěli něco, co by si mohli koupit na památku, co by jim třeba přinášelo štěstí. No a pak jednoho dne přišel můj kamarád ze třídy Jenda s nápadem, že bychom mohli vyrobit něco podobného. No a sami jsme dospěli k názoru, že ten dárek, který sami vyrobíte, tak je ve finále ten úplně nejhezčí. No a pustili jsme se do toho, zašli jsme k němu do dílny a začali jsme vyrábět takovéhle talismany. Je to vlastně přesná silueta z opravdové fotky a je na tom navíc i moje známá hláška špica vážení. Dopadlo to tak, že nejdřív jsme vyrobili 30 kousků, z toho jsme 25 vyhodili, protože byli špatný. Ale nakonec se něco vyrobilo, mám je právě tady na veletrhu, takže návštěvníci je můžou vidět jako úplně první. No a řekni nám, kde jsi na tom veletrhu? No určitě, no. Návštěvníci nás najdou v hale číslo 4, jsme na stánku A17 a tohle všechno tam můžou návštěvníci vidět a zakoupit ještě mnohem víc. No a taky se můžou vidět s celým naším týmem samozřejmě. No a já věřím tomu, že se s tím celým týmem rádi uvidí. Jenom taková drobnost, ty jak jsi pořád na rybách, stíháš vůbec školu? Protože ty si říkal, že chodíš i na ryby jako s tatínkem a já si to u vás jako když jsi s tátou, tak já si to představuji asi tak, že říkáš tatínkovi, tati, a kdy řekneme mámě, že nechodím do školy, a táta odpoví, no, až jí řekneme, že nechodím do práce. Tak to jsi řekl asi krásně. Naštěstí moje mamka je v tomhle hodně tolerantní. No, přiznám se, já mám individuální studijní plán, chodím na gympl a mám doopravdy velký štěstí a i radost toho, že moje škola, učitelé i pan ředitel mi v tom pomáhají. Takže díky tomu i mohu to rybaření dělat fakt jako naplno. No, já poděkuji za ně. Vážení členové pedagogického sboru, vážený pane řediteli, děkujeme za to, že umožňujete Matějovi chodit na ryby, protože on díky tomu táhne strašnou spoustu lidí zpátky k přírodě. Zachovejte mu přízeň a nedávejte mu pětky. Matěj, děkuji moc. Já taky moc děkuji. Byl to moc pěkný rozhovor, já se budu těšit zase někdy příště, určitě se uvidíme, no a přeju hodně krásné objevování dalších zapomenutých gravírů i chytání ryb. Měj se moc hezky. Moc děkuji a všem návštěvníkům užitý veletrh. Milí diváci, to byl Matěj Hůška, jeho Zapomenuté revíry, hala číslo 4. Stavte se tam za ním, je to strašně milý kluk a hrozně dobře se s ním povídá. No a my ve For Fishing Life 2024 budeme pokračovat zase za chvíli.